Takže čau, zdraví vás Vlňák u dalšího dílu ze hry Fishing Planet. Ano, po víkendu máme tu další hru. Nebo víkendu nebylo, protože jsem nebyl doma. A teďku mám připravit na vydání dvě videa. Takže všechno až potom, tak to všechno vydám. Takže počkáme, až to všechno čte a ozvu se vám, až něco chytíme, jdeme na to. Takhle mám první záběr. A trošku to bylo nějaké opoždění, protože jsem vůbec nevěděl, že tam jsem něco chytil. Tak uvidíme, co to bude. Jsem asi čuměl okolo, nebo já nevím. Krásný jsem malu bás, zase bás, ty vole. Ale krásný. Tak jo, máme tady další. To bylo nějaký rychlý. To byl taky bás určitě. A jo, máme aspoň tu prémko a licenci do zítra, takže můžeme chytat jak chceme a můžeme vydělat. Pak bychom mohli jít taky na slunce třeba. Já věřím tomu, že uděláme level. Tak máme tady další. A to bylo rychlý, to jsme chytili tady u břehu. Na stovku, ale to si si nechá. Počkej, já si úplně to můžu chytit na šak. Cože, už tam máme rybu, to bylo nějaký rychlý. To bylo fakt jaký rychlý, ty vole. Málem mi uplavilo. Co to máme? Štěku. Jo. Máme štičku. Já chytám ale nikde jinde ne. Já jsem si říkal, že jsem nikde jinde. Tak jo, máme tady další záběr a zkusili jsme na rybičku. A vypadá to, že jsem něco chytil velkýho. Wow. 4 kilo tropy langos.
Krásný, ale. Tak jo, máme tady další záběr a málo mi to uplavilo, čím měl jsem do telefonu klasika moje. Co tady máme? Sumce. Jaký Fleahead, ty vole, co to je? Neznám tady tu značku, teda značku, rybu. Tak jo, máme tady další záběr. Předtím jsem měl další záběr, ten mi utek. To ještě jsem něco řešil na telefonu a později jsem zapřáhnu. Krásný sumbec zase. Sedmikilovej. Já si myslím, že tenhle uděláme. Tak jo, máme tady další. Co to bude? O, oh, bás, to je malý. Tak jo, máme tady další záběr a právě to něco velkýho. Krásný sumbec. Tak máme tady další a to bylo něco velkého, protože, o, prej velkého, ty vole, je to takový srač malý zase. Tak jo, máme tady poslední další záběr a možná poslední. Dneska zatím. Tady musím končit. Takže jo. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, dejte like, komentář, můžete mi dát odběr od vašeho, že se uvidíme, zatím čus.